Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího Let's Play z miniher. Dneska tady mám velmi speciálního hosta, a to Alkana, ahoj. Ahoj. Dneska nehrajeme Fortnite, ale Minecraft. Řekl jsem si, že by bylo hrozně zajímavý Alkanovi ukázat minihry v Minecraftu. Až potom budeme hrát Fortnite, tak to můžeme třeba porovnat. Příště bych zahrál třeba Bed Wars, pokud byste chtěli, společně s Alkanem, takže když tady dáte fakt hodně lajků, tak Alkanovi ukážu Bed Wars, protože ty jsme točili v tom Fortniteu, to si určitě pamatuješ. Pamatuju, to bylo fajn. Jo, ty tě bavili. Jak to vypadá v Minecraftu, to máš jedině luk tady na dálku, ne vlastně? No, víceméně jo, jenom luk, ano, přesně. Nicméně dneska si zahrajeme party games, ať to není nic moc složitýho a nějak se tady divně restartují lobíčka, ale to nevadí. Už to jdu napojit, takže doufám, že se ti bude dařit. Tady to je dle mého taková ta úplně nejlehčí minihra na pochopení. Jsou tady vždycky takové menší minihry, které jsou většinou do minuty, že se hrajou jejich 8 a kdo získá nejvíc nejlepších míst, tak vlastně vyhrá. Za první místo máš 3 body, za druhý 2 body, za třetí místo 1 bod a kdo má ve finále nejvíc bodů, tak vyhrál. Tady, když se podíváš na tu velkou tabuli, tak musíš se otočit, Alka, ne? Jo. Tak tady se ti zobrazí a věci, co tam máš vlastně dávat, takže to musíš okopírovat. Jo, chápu. A musíš co nejrychlejš. Možná jsem ti to nestihl vysvětlit tak to rychle, to je jedno, to je jedno. Hodně štěstí, už to téměř mám, mě už chybí poslední. Já jsem první. Já ti můžu radit, i když ty asi nepoznáš, co ne, je ne, s tou. Ne, nepoznám. Pojď. Yes, máš to taky. Ale splnil si to. Jo, dobrý. Ale asi druhý nebo třetí nejsem, mám 0 hvězdiček. Co tady? Tak tady budeš vybarvovat a cílem je, aby si tam měl co nejvíc svý barvy. Ty máš žlutou, nebo... Jak se to hází, jak se hází? Jo, vajíčkem. Jo, držíš pravý tlačítko a obarvuješ tak, aby si tam měl co nejvíc žluté. On vlastně každý hráč vidí, že tam má žlutou, já tam taky vidím žlutou. Ale ve finále máš úplně jinou barvu. Aha. A vpravo se vidíš v tabulce, nebo aspoň pod tou tabulkou. Já jsem teďka první zase. Už ne, už druhý. Yes, zase jsem vyhrál. Jo, zabíjet zvířátka, to tady vidím. Tak, teďka nad těma zvířatama vidíš ty body. Nezabíjej ty, u kterých je minus 50% nebo tak. Vidíš nad těma ty čísla, ne? Jo, vidím. My bychom to správně vidět neměli, protože tady ta minihra je napsaná na jinou verzi a tam vlastně tyhle čísla vidíš, až když na toho moba najedeš. To znamená, že my v tomhle máme výhodu, že máme nejnovější verzi Minecraftu. Aha, takže ty, kteří jsou tady s náma, tak to nevidějí? Ne, oni to vidí, až když na to prase třeba najedou, takže ty už třeba vidíš, že tady to prase je v pohodě, tak ho jdeš zabít, ale ostatní hráči na to musí najet a teprve potom zabíjet. To je dobrý, pro nás. Jo, pro nás ano. Ale tak třeba ostatní mají taky tu 1.14, ale ne, no, ne všichni, no. Že jo. Takže já třeba nezabiju omylem slepici, která mi sundá 50% bodů a to si pak prohrál. To já jsem třetí. To není dobrý. Cože? Tak ne, tak jsem čtvrtý a ty jsi třetí, máš první hvězdičku. Jo, překonal jsem ho, konečně. Ale celkově vedu, mám zatím 6 hvězd a máme teďka 4. minihru z 8. Teďka se koukej nahoru a jakmile na tebe bude padat anvilka, tak musíš uhnout. Ale pozor, oni dělají díry do podlahy, takže ať nezaučíš do země, takže se koukej nahoru. Nebo stůj na místě a jakmile na tebe bude padat anvilka, tak se podívej dolů, ať nešlápneš do díry a přesuň se někam jinam. Teďka jsem to měl mega těsný. Já taky. To je taková moje taktika, že stojíš na místě a koukáš se nahoru a jakmile na tebe padá, tak teprve potom se začneš hýbat. Nebo tak průběžně chodíš. Když jsem pokrčenej, tak nespadnu, ne? V tady tým minihře. Přesně tak. Takže bejt furt pokrčenej. Jo, to je vlastnost Minecraftu, že když držíš shift, tak nemůžeš spadnout, jo. To už jsem si ho zkoušel. Jsi hrál survival, ne? Chvilky. Survival, chvilku, no. Počkej, jak dlouho jsi vlastně hrál Minecraft, jakože celkově? Hele, ne, moc nehrál. Skyblocky, když už, tak jenom chvilku, ale... No ale kdyby si to měl tak přibližně sečíst, ten celkový čas, co si strávil hraní Minecraftu, tak to bude kolik? Oh, jsem mrtvej.
Jo, jsi druhej, to je dobrý. Jsem druhej? Nice. No, super. Já mám první místo a ty máš třetí, což je super, jako celkově. Dobrý. Jo, jo. Tak, tady nedrž VSAD, jenom jakoby myší se pohybují. A když dáš dvojitý Včko, no, tak ti to dá boost a to je vlastně ta zelená lišta dole. To jsou XPčka. Jo, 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 vidím. Jo, ale tady je to použitý jako boost. Nesmíš nabourat ani do zdi a ani do cizích hráčů. Možná zkus s F5-kou to hrát, že když si zmáčkneš. Jo, jo, jo. Že to možná bude lepší. Takže ani, a do těch čar můžu? Ne, do těch, když někdo nabourá, tak umře. Aha, okay. Cílem je porazit všechny ostatní a být jako poslední. Takže to je prostě had. Jo. A já jsem to pokazal, já myslel, že... No nic. Musíš jezdit klasika. Minimálně blok klasika odstí, had. Jo? Mimochodem. Jo, dobře. Ty jo, taky dal boost. Kámo, ty jsi už teďka první nebo druhej, kdo z vás nice. Vyhraje? Já vyhrál. Jo, vyhrál, to znamená, že v celkový tabulce jsi druhej. Ty poprvé hraješ minihry v Minecraftu a už jsi jako druhej. To je nice. Dobrý. A to ani nevím, co hraju, co je tohle za minihru? Tak, tady si musíš udržet co největší jo, dobu jo, nahoře. Jo, viděl jsem to. A oni mě můžou bouknout? Jo, s tou rybou a ta tě odpinkne hrozně daleko a svoje skóre vidíš dole uprostřed, vlastně nad tou lištou, co byla, já mám teďka 6, no 5. A celkový žebříček vidíš vpravo, teďka tam má někdo 12, 13, já jsem byl druhý. Jo, toho schoď má nejvíc, ten na to Ačko, no už ne. Čau, ne! ne, já chci vyhrát, ty jsi druhej. Teď je to mezi náma dvouma. Teda první, ty jsi první, já jsem druhý. Ne, tyjo, kdyby teďka do mě nebouch. Čau, Volka, ne. Ale jako jde ti to. A počkej, kolik jsi vlastně říkal, že jsi tak hrál ten Minecraft jako celkově? Jo, já jsem to neřekl. Já jsem to nedořekl. Hrál jsem to tak, já nevím, 20 hodin. Ty jo. Tak to jsem čekal, že míň, ale i tak je to hrozně málo oproti mě třeba. To už jsem Minecraftu strávil hrozně moc. Tak, teďka dostaneš motičku a musíš si obsadit co největší oblast. Takže klikni hnedka na podlahu a táhni si nějakou čáru a nejlépe si něco uřízni a pak to vybarvi vevnitř. Víš, ať ti to nikdo nemůže vzít. Nejdeme to. Musíš nejdeme klikat to. Vedle těch bloků, který jsi obsadil. Ty máš černou, ne? Jo, aha. Aha, no, tak mám tři. Co to je za čárku? Jo, já to vidím, že mám vedle černý, doleva mi to píše. Už to vidím. Máš takovou čárku. Ale já tak, si to nevěděl. Já bych hrál si to poprvé, já jsem se ti to snažil vysvětlit, ale... ty jsi to asi splet s tou oranžovou, že? Ne, já nevěděl, že mám dělat barvu, já myslel, že můžu začít kdekoliv. Ty jsi tam na začátku už měl barvu nějakou položenou, nebo to jsi tam kliknul tu černou? Já totiž nevím, já hnedka začnu klikat na zem, víš. Já to taky nevím. Ne, druhý místo, to je na prd, ale může být. Tato čárka kam tam. Tak, zmáčkni si F5-ku. F5. A teďka vždycky pojede taková vlna a jakmile bude kousek před tebou, tak skočíš. Takže... teď. Úplně slyším, jak to mačkáš. Jo, vyhrál jsem! Počkej. To bylo easy, kámo, všichni umřeli. Takže hezky. První a druhý místo, což je dost dobrý, bych řekl. Já si myslím, že to je skvělý, jako to jsem nečekal, že bude druhý. Jo, to je tohle, už vím. Myslíš, že dáš první místo? Já to vím, mám víru. A jinak, jak se ti ty minihry líbí? Jaký máš jako z toho pocity zatím? Dobrý. Jak se líbí, že Fortnite si myslím taky udělal něco takového. No, jasně, oni to odkopírujou od Minecraftu, stejně přesně, tak, jak kopírujou kreativ a podobné věci, že se tam dá stavět a... Aha, takže já jsem teďka se zakecal, nekoukal se dolů, takže jsem umřel. Tady si to nějak můžu jako trénovat, no. Nebo aspoň ne trénovat, ale... Dopředu aspoň budu vědět, co mě čeká v Minecraftu, v tom kreativu. Jakože co možná okopírujou, chci říct. Jo, přesně tak. Dobrý.
No třeba ten dropper, co je ve Fortnite, hrál si ho někdy? Na. Tak to bychom taky mohli zahrát, to je hrozně super minihra. Není s PvPčkem, ale je hrozně jako zajímavá. Takže to bychom si mohli zahrát v Minecraftu a pokud chceš, tak to pak můžeme zkusit i ve Fortnite, to by možná mohlo být taky fajn. Ale ty bedboard by se s tebou chtěl zkusit, to by je zajímalo. Jak se ti to bude líbit, takže uvidím, jaký budou ohlasy na tohle video a předpokládám ale, že to lidi budou chtít, tak se zvědav. Jinak seš už asi v top 2, jo. Když tak potom můžeš skočit, jo? Kámo, zabila tě ta Anvilka, úplně tě rozplácla, tyjo. Ale jsi druhej. Dobrý. Tak, tady to je něco novýho. Tady musíš skákat do toho bazénu a obarvovat. A jakmile už je něco obarvený, tak to už nepadej. Ty máš, jo, asi bílou. Jo, a já jsem se nekoukal. Takže jsem mysnul. Prostě obarvování. A kdo má nejvíc, tak vyhraje. A je na to ještě 47 vteřin, to vidíš nahoře. Jo. To je zvláštní, to já jsem dlouho takhle nic nevysvětloval. Nikomu nevysvětloval, jasný no. Ale jako, je to fajn. Jsem rád, že ti to jde. Teďka ale trošku tryhardím. Já taky, kámo. Já i minulou hru. To je tolik. A ne, jeden jsem mysnul. Kámo, já už jsem mysnul asi 3 nebo 4. Což na to možná líp jak já. Ne, nejseš. Jo, seš? No teďka už je to těžký, poslední 10 vteřin. To stihneš dopadnout ještě tak 2x od teď. Yes. Yes, ne? Jak to? Tyjo, škoda. Kámo! Já jsem si to dělal jakoby všechny dohromady, aby jsem měl spojený, to jsem možná neměl. Ale jsi druhej, byl jsi druhej. Tak? No tak jasný. Jsem byl druhej? No. To je easy. Počkej, tak, tady máš parkour, ale to nevím, že úplně zvládneš, protože to už je docela takový složitější pro začátečníky, ale jestli tohle doběhneš jako první, tak odstoluju Minecraft. To jako nepochopím. Jo, tak už to doběhne někdo jiný. Ale tady nemusím zastavovat, jakoby. Nemusíš. Tady to může jít full speed. Jo, přesně tak. A já jsem to úplně pokazil, já se tam spadnul ke konci, takže jsem třetí. Jsem čtvrtý. Cože? Byl jsem čtvrtý, napsalo mi to dole vlevo mi to napsalo. Co tady chytám ryby? Jo, čtvrtý. Rybář. Tobě jde natáhnout ten prut? Nejde. Tobě jo? No, mě právě taky ne, já to nevidím, to je zrovna jedna z těch buglých miniher, takže tady bohužel musíme počkat minutu. Ty reálně ten prut asi jakoby nahodíš. Já vidím, že ty nahazuješ. No, já u tebe taky, ale ty nevidíš, že jo... Hele! Co se stalo? Já jsem normálně přitáhl prase, já nevím vůbec jak. Mě jsem normálně vlítlo. Kámo, dělat... Tuhle minihru s neviditelným háčkem je fakt jako hardcore. Ale ono to jde víceméně, když ty namíříš s tím křížkem přibližně, víš? A jo? Pojď, prosím, 2 body. 2 body, já potřebuju 2 body. Yes, mám 2 body, kámo. Jo, už to chápu. Prostě to prase si natáhnout sem. Kámo, já jsem třetí. Já jsem druhej. S neviditelným háčkem. Kámo. To je jako vážně? Já jsem čtvrtý. Kámo, já jsem byl druhý s neviditelným háčkem. Hustý. Lol. Tak, tuhle minihru znáš? Nazbírat co nejvíc bodů. Jo, už vím. Krávy jsou na 4 nebo na 5 ran. Myslím. Ale mají zase nejvíc bodů. Nejlepší je, když ti někdo jednou hitne do té krávy a ty to pak doděláš. Jo. Protože ona ti pak neuteče. Prostě dodělávač. Já mám minus 5, GG. A stejně jsem neměl žádný body, takže to je jedno. Ale to je na začátku, to nevadí. No, vadilo by to třeba teď. Já úplně tryhardím teď. Já jsem o kousek... Aha. Tak se peru pořád mezi prvním a druhým místem. Tady ta kráva. Ne, on někdo zabil. Já nechci být druhej. Ještě 10 vteřin, Alkane. 10, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Jedna. Jo, jsem druhý aspoň. Já jsem zase čtvrtý. Tady jsem bídnej. Tak, obarvování to už znáš. Jo, vajíčkem hážu. Jsem zvědavý, co budou jako ty další dvě minihry. Potom je tady ještě jedna se stavěním, to mám docela rád. Že vlastně musíš postavit bloky, aby potom to prošlo přes takovou zeď, kde máš přesně díry daný. Blbě se to popisuje takhle, ale... Já tě teď tryhardím. Neslyším tolik, tryhardím. Já někdy zkouším obarvovat ty rohy, víš, že tam potom jo. Jako lidi moc... Jo, taky jsem to teď to. Nepálí. Máme stejnou taktiku. A pozor, ať ty vajíčka neházíš do někoho. Yes, aha. První a druhý místo máme. Já mám šestý snad jsem tam napsan. Jseš třetí, teda druhej, ale jakoby třetí celkově. Jo a tady okay. Musíš střílet do těch mobů, z těch zlatých je nejvíc. Za těch je 10 bodů. Yes, mám 10 bodů. Mám 20 bodů. Tohle nevím, zda ti půjde, protože vlastně ty si musíš trošku nadmířit, to je jak snajperka, víceméně. Kámo, tady ta minihra mi normálně nejde, ale už jsem trefil asi 3 nebo 4 ty zlatý. A potom tady bude ještě jeden s TNTčkem a ten pak odpálí ty okolo, takže za to získáš hrozně moc bodů, to je dobrý do něj taky střílet pak. Byl jsi teďka třetí. Pak? Pojď, tyjo škoda kámo, ty jsi musel být čtvrtý normálně. Sakra. O, bludiště? Mhm. Ale tak to je takový hodně štěstí dle mého. Musíš jít do té budovy, co je ve středu, taková ta věžka. A jsou tady ještě pavouci, s nima nebojuj, okolo nich prostě jenom projdi. Dobře. A snaž se tam dostat, no. Ale já tady tu část nemám rád, prostě tady ta minihra je taková hodně neoblíbená. Neznám nikoho, kdo by řekl, jo, to je super. Jo, mně se líbí, kámo. Ne. To je super, bludiště. Někdo už to dokončil, druhý už to dokončil a ještě třetí místo. Au. Jo, já ho možná budu mít. Cože, tak ty máš třetí místo. Pak, mě zabil pavouk, kámo. Aha, tak ne, sorry. Já myslel, že máš třetí místo, nemáš. No, sorry. Aha. Byl jsi třetí ty? Jo, tak super. Kámo, ty jsi před chvilkou ještě byl... Druhej, teď jsem nevím na kolikátý místě, ne, ale... Ty jsi ještě před chvilkou byl třetí, kámo. Takže to muselo být o kousek. Nevadí. Tak jo, já doufám, že se vám líbil dnešní let's play s Alkanem. Pokud byste chtěli další, tak dejte like, pokud jste ho ještě náhodou nedali, případně i odběr, pokud mě náhodou neodebíráte. Alkanův kanál máte v popisku a já se s vámi loučím, mějte se hezky, ahoj! Čau.